Bevere, bázeň před Bohem. Úžasná cesta zdravé bázně před Bohem, která promění váš život. Kapitola 35. Jste moji přátelé. Životy Abrahama a Mojžíše jsou příkladem toho, co je nezbytné k tomu, abychom měli s Bohem přátelský vztah. Bůh zašel tak daleko, že o Mojžíšovi řekl, z celého mého domu je to on, komu důvěřuji. Numery 12:7. O tehdejší generaci Bůh prohlásil, že mezi jeho lidem není nikdo jiný, komu by mohl více důvěřovat. Velmi překvapivé prohlášení. Změnil Ježíš toto kritérium? Nabídl přátelství všem, kdo v něho věří? Okamžitě nás napadne, že ne, ale pojďme to proskoumat. Začněme prohlášením, které Jan píše na začátku Ježíšovy služby. Když byl v Jeruzalémě o velikonočních svátcích, mnozí uvěřili v jeho jméno, protože viděli znamení, která činil. Ježíš jim však nesvěřoval, kdo je, poněvadž všechny lidi znal. Jan 2:23 až 24. Slovo důvěra je zajímavé řecké slovo, které je definováno jako plně věřit na základě důvěry a spolehat se. Mít důvěru, mít víru. Je zajímavé, že tuto důvěru Ježíš neopětuje. I když v něj lidé věřili do té míry, že mu plně důvěřovali a spoléhali na něj, on jim nedůvěřoval. Věděl, že na spoustu lidí se nedá spolehnout. Miloval je a sloužil jim, ale neměl s nimi přátelský vztah. Důvěru, kterou Bůh projevoval Mojžíšovi, Ježíš, Bůh zjevený v těle, neprojevoval těm, kteří v něj pouze uvěřili. Posuňme se k poslední večeři. V předchozích třech letech služby se na většinu těch, kteří v Ježíše věřili, nedalo spolehnout. Mnozí ho následovali tajně nebo na dálku, nebo jen tehdy, když jim to něco přineslo. Mnoho učedníků ho opustilo a Jedáš ho zradil. Je z toho zřejmější, proč Ježíš důvěru neopětoval? Během večeře Ježíš seděl se svými nejbližšími. S vděčností a láskou řekl. A vy jste ti, kdo se mnou v mých zkouškách vytrvali. Lukáš 22:28. V podstatě se na ně dalo spolehnout. Petr o pár hodin později svou důvěru podkopal, ale činil pokání, a vrátil se s ještě loajálnějším srdcem a Ježíš to věděl. Jidáš odešel vykonat svou zradu a Ježíš říká o jedenácti zbývajících. Už vás nenazývám služebníky. Jan 1515. 15. Skutečnost, že Ježíš říká už ne, znamená, že tyto může dřív považoval za služebníky. To není zjevení jen prostý jazyk. Pavel vysvětluje tuto zásadu písemně. Pokud je dědic nezletilý, ničím se neliší od otroka, ač je pánem všeho. Galackým 4.1 Musíme se ptát, proč nás Bůh udržuje v roli služebníků, když jsme dědici jeho království? Odpovědí je to, že nás tím chrání. Nepřeje si, abychom dopadli jako Ananiáš a Safira. Nemá z toho žádnou radost. V osmdesátých letech jsme s Lysou pracovali pro dvě globální organizace. Jedna měla 450 zaměstnanců a druhá 150 zaměstnanců. Obě měly problémy s vedením, ani v jedné je však neřešili. Jakmile jsme založili vlastní organizaci, úplně jsme změnili způsob jejího vedení. Některé nápady byly dobré, ale jiné ne. Jeden z nových přístupů zněl. Budu nejlepším přítelem každého zaměstnance. Možná už tušíte, jak to bylo hloupé. Náš první zaměstnanec byl mladý muž, kterému budu říkat Justin. Udělal jsem z něj svého nejlepšího kamaráda. Hráli jsme spolu basketbal, koukali na filmy, často spolu jedli a dělali všechno to, co dělají nejlepší přátelé. Zpočátku to bylo skvělé. Po roce jsem mu však musel trochu domluvit. Sedli jsme si ke stolu a opatrně jsem zahájil rozhovor slovy: Justine. Když se mnou cestuješ, musíš se k lidem, kteří přijdou k našemu stolu, chovat laskavě. Prosím, usmívej se a mluv s nimi, protože jsou bohu vzácní. To, co následovalo, mě šokovalo. Ukázal na mě prstem a začal mě obvinovat ze všech možných chyb. Vyjmenoval věci, které jsem dělal špatně. Pomyslel jsem si: Ach ne, tohle opravdu dělám? Ale po několika minutách jsem poznal, že mě vidí kriticky. Zastavil jsem se a zeptal se Ducha Svatého, co mám dělat. Tiše promluvil: Propust ho ze služby. Nechal jsem ho vydechnout, než jsem řekl: Justine, musím tě propustit z našeho týmu. Zúřil a vyběhl z našeho domu. Okamžitě jsem se rozbrečel, protože mi na něm záleželo. Najednou Duch Svatý zašeptal: Vrátí se a bude mnohem věrnější. O tři měsíce později mi Justin zavolal. Řekl. Bůh ke mně jasně promluvil a napomenul mě. Volám, abych tě požádal o odpuštění. Přestal jsem vnímat, kam mě Bůh postavil ve tvém alysyně životě. Přestal jsem vnímat, na jakou pozici vás Bůh v mém životě postavil. Zacházel jsem s vámi oběma jako s obyčejnými lidmi, jako se sobě rovnými, a ne jako s vedoucími. Je mi to moc líto. Rychle jsem odpověděl: Justine, odpouštím ti. Poté jsem se v klidu zeptal, jestli by se k nám vrátil do práce. S radostí souhlasil a už nikdy jsme v uvedené oblasti neměli problémy. Teď mám jiné nastavení. Jsem opatrný ohledně sdílení intimních tajemství svého srdce s jakýmkoliv zaměstnancem, dokud nevím, že je pevný v tom, co Justin přestal vnímat. Nedělám to proto, abych byl vůči členům našeho týmu rezervovaný nebo neosobní. Dělám to proto, abych je chránil. Nechci, aby zažili to, co se stalo Justinovi. Jakmile však vím, že je konkrétní zaměstnanec v našich vztazích pevný, přijmu ho jako přítele. Někteří členové našeho týmu jsou moji nejbližší přátelé. V podstatě nám pán říká, dokud nebudete ve svém životě jasně chápat, kdo jsem já a dokud nebudete jasně chápat, kým jste vůči mě vy, bázeň před Bohem. Musím vás držet na úrovni služebníků, i když jste dědicové, synové nebo dcery mého království. Je to proto, abych vás chránil, abyste nezažili podobný soud jako Ananiáš a Safira. Ježíš říká svým učedníkům. Už vás nenazývám služebníky, protože služebník neví, co činí jeho pán, Nazval jsem vás přáteli, nebo jsem vám dal poznat všechno, co jsem slyšel od svého otce. Jan 15:15 15. Ježíš v podstatě říká: Až do této chvíle jsem vám neposkytl žádné důvěrné informace, své plány, tajemství nebo intimní oblasti mého srdce. Ale nyní vám mohu důvěřovat, jako jsem důvěřoval Mojžíšovi a Abrahamovi. To je důvod, proč nám všem Ježíš říká. Jste moji přátelé, pokud? Jan 15:14. Spíváme písně, kážeme a nenuceně mluvíme o tom, že Ježíš je náš přítel, a někteří jdou dokonce tak daleko, že o něm mluví, jako by to byl jejich kamarád. Málo kdy však jeho slova poslechneme. Slovo pokud je podmínkou. Přátelství není automatické, i když v něho věříme. Jaká je podmínka přátelství? Jste moji přátelé pokud uděláte, co vám přikážu. Existuje podmínka. Bázeň před Bohem. Chvění se před jeho slovem. Poslouchání jeho příkazů okamžitě a bez výhrad, i když to nedává smysl, i když nevidíme užitek, nebo to přináší bolest. Stejně jako byli Abraham a Mojžíš pozváni do přátelského vztahu s všemohoucím Bohem díky své svaté bázni, není tomu jinak ani teď u nás. Když je pro nás prioritou číslo jedna pánovo srdce a vůle, pak nám může důvěřovat a nabídne nám přátelství. Jaká čest, jaké privilegium, jaká radost být přítelem Stvořitele vesmíru. Před koncem této části mi dovolte odpovědět na otázku, která ve vás možná zůstává. Dává nám Ježíš příkazy? Ano. Jen v Novém zákoně je přes 500 příkazů. Však nejsou příkazy potřebné pro spasení, protože to je z milosti. Jedná se spíš o přikázání, která oslavují Boha a která jsme zmocněni dodržovat díky svaté bázni. Ježíšova poslední slova před odchodem do nebe byla: Jděte tedy a činěte učedníky ze všech národů. Učte je zachovávat vše, co jsem vám přikázal. Matouš 28, 19 až 20. Největším přínosem svaté bázně je přijetí do přátelského vztahu s Ježíšem. V další části knihy proskoumáme další výhody svaté bázně.